Hala. On útočí, chce, abychom se vzdali. Nebo se ptá, jestli tenhle autobus jede do města. Ale ne, on se nám vzdává. Dobře, pro něj, dokážu prostřelit srdcové se na 20 metrů. No to se hodí, když na nás zaútočí bridgeový klub. Jdeme. Jeden pohyb a koupíš to. Chápeš to, mistře Motto? Myslel jsem si to, znáš dobře angličtinu. Dobře, kamaráde, nejsem mluvka. Příště bude tohle mluvit za mě. Žádné otázky? Dobrý. Pochopil jsi to, kamaráde? Já nerad věci opakuju dvakrát. Jeden pohyb a hned to zjistíš. Jedna, bum! Polibek na rozloučenou. Chápeš? Nejdřív střílím, potom mluvím. Je to můj zvyk. Ten se naučíš rychle, když nedáš pozor. Je ti to jasný? Jakýmkoliv spojencům, začali jsme brát zajatce. Žádáme instrukce ohledně zajatců, nebo je budeme muset zastřelit. Dobře. Myslím, že to chápeš, co, amigo? A vykušte to! Teď jste jim to dal. Jo.